Tak zatímco mě pomalu končí druhý týden babičkoství, nebo babičkovské dovolené, tak jdu vám stříhat ten první týden. Řeknu vám, že teď je jiná chvilka, kdy na to mám čas, protože jsem malou uspala, a tak to snad stihnu. Asi v tom nebudu dělat žádný velký umění, prostě vám tam nastříhám kousky, střípky toho, co jsme týden s Aničkou zažili. No a jaký to bylo dohromady a jak se koukám, jaký je rozdíl mezi rodičovstvím a babičkovstvím a rozdíl toho mít dítě ve 20 a v 50, tím myslím teď jako dítě a vnučku, tak to asi shrnu příště. Budu na to mít víc klidu a víc to ještě promyslím, ale upřímně vám musím říct, že nelituji ani minutky, ani 5 sekundy, protože je to úžasný stvoření a je mi s ním moc hezky. Ale přesto teď si tady ráda dám kávu, jahody a borůvky, které konečně tady mi na balkoně dozrály, a taky jednu Oreo, která mi tady zbyla. Tak jdu si to dát s tou dobrou kávou a jdu vám se stříhat první týden. A vy se těšte, že za týden a možná dřív už bude se stříhání i další týden. A doufám, že se vám to líbí, že vás to baví. Jsou to fakt jenom střípky toho, co my tady spolu děláme. Tak jo, tak se mějte, ať se vám to líbí. Tak, ukážeš, Aničko, jak papáč chlebíček od Kuby a je dobrý chlebíček. Řekni, že mám druhý, že jo? Papáč chlebíček od Kuby, tam, to ukáž, no. Je to dobrý? Je dobrý chlebík? Tak, už ho mám uklidit. Asi jo, vše třetí asi nedá. Vlastně dva. Já jsem pak ještě přikrvala, no. Tak jsme v plzeňský zoo. Už po druhý převlíknutý. Ale krásně. Andulí. A taky dneska má poprvý culíček nahoře. Aby jí to nalezlo do vlasů. A je hrozně hodná. Aňo, necucej to. Tak, tohle je Áňa. A my jsme dneska byli celý den v plzeňský zoo. Áňa byla úplně skvělá. Já jsem se dřená, jak jsem tady pořád tlačila ten kočár do kopce a z kopce. Na skopce to je nedobrý, ale do kopce to bylo blbý. Ale jinak Áňa je úplně nejšikovnější žulíček můj malej, že jo? Jsi šikovná? Jsi šikovná moje holčička? Áňo, kdo je tady? Kdo jsem? Kdo to je? Řekni. No, já to natáčím. No. Nakonec jsme museli odšroubovat i tady ten stolek, protože tam překážel ty nožičky na to zařezání. No, ještě se zařízne tahle ta stěna plus ten roh a je to vlastně hotový. Utíkaj! Tak takhle vypadá Anička, když chce, aby spala, tak má nejvíc energie. Tak hop! Oh, kde je? Kde je? Má babí hodit? Jo? Jo? Hoď taky, babí. Aby to nevypadalo, že jsem zapomněla i něco vařit a píct, tak i když hlídám, tak takhle po večerech peču koláče do snídaní. V takovým malým činžáčku na konci Krumlova u nádraží. A výhodou je, že tady je velký prostor na běhání a hřiště, dokonce pískoviště, který se zakrývá plachtou na noc. Ať mi tamhle pinděla utíká. Aničko, tam ne, pojď zpátky. Houpihou, houpihou, je to hezké? Jo, houpeme? Jo. Houpihou. Super, že tahle houpačka jde takhle hezky houpat, že jo? Sama, taková na péru. Tak, Áňo, houpihou.
Včera jsem vyráběla prstové barvy a tohle je první malování mojí vnučky štětcem. Tak vidíte, jako krásně si vybírala barvy. Nebo potom to namočila celou ruku. Takže tady máme aspoň ještě otisky takhle tlapiček. No, to si jednu asi určitě vystřihnu, možná to nechám celý. Jak ty barvy takhle zaschly a byly to vlastně jenom ze škrobu a hrozně jednoduchý, jako jedlý barvy. Ještě s nima něco zkusíme vymyslet. Ano, a ty vaříš? Hele, a kde je mandelinka, ta, co vám žere brambory? To je ona, fakt? To je Beruška. A kde je kobylka? Kde je koník? Ano, správně. A kde je Beruška? Kde je Beruška červená? No to je prostě šikovná holčička, že jo? Áňo, jsi šikovná holčička, jo? Tak jo, tak si jdeme malovat, jo? Přinesi babi štětec. Co to je, Koko? A má to babička pustit? Hele, pustíme Koko? Jo. Ne, Áňo, tady. A už můžeš malovat. No to je krása. To je štětec. No, je mokrý. Půjčíš Andulce? Půjč Andulce štěteček, ona si chce taky udělat. No, je to těžký. Chce zdát něče tam. Ne, tady. A zkus hruštičku vybarvit, nebo jablíčko. Tak, hruštičku. A jablíčko, tak, super. A pořád dokola. Neúnavnej brouček. Řekni já sama. Hej, nech jí teď sít samotnou schválně. Pojď, ukaž, jak umíš až dolů. Dolů nožičku. A jdem. Má tam jít Anička? Pojď sama. Super! Tak jsme u mojí kamarádky na zahradě. Mají tady nádherný třešně. Takový obrovský strom. A mají tady pejska úžasnýho. No a byli tady. Áňo, je to dobrý. Kde? Pojeď. Šup. Musíš se odstrčit. Hala, kutíka. O, taky. Musím říct, že tyhle ty hřiště jsou úplně úžasný teďko v dnešní době. Je to tady krásný, ten povrch je hrozně příjemný na chození. To oplocený.
No, tohle trošku lituju, že nebylo, když byly moje děti malí, tak teď si to užívám s vnučkou a s Aničkou nevlastní. O, ty tady točíš. Neboj, ona se musí okoukat. Tady je Aňa. Tak nejdřív si sjedeme z kůzavku. A teď tak. Sama. Pojď sama, je to stejný jako dopoledne. Hop. Bibi tady je, pojď. O, super. Hele, Aňo. Jako odkrtka, ano. Ty jsi šikovná. Houky. A má Ani fouka? Velká Ani foukne. Je, yeah, hurá! Budeme dělat hamby, jo? Zatím ne, to nestíhá. Zatím ne, ale pak si dám. Tu, dobrý. Jo, pojď taky. A sama zkus. A můžu smalovat kruhačka. Krásně. Sama. Podle, dobře. No to je nádhera. Jo. Pojď se ještě, tak to otřeme. A nebo tady utřeme do obroužku, jo? Tak. Teď jakou si dáš teď? Tuhle? Tuhle tmavou? Tak on si zatukne na tom kadře. Piťu, jo? Co? No, dobrý. A kde se utřeme? Tak. No, ty jsi šikula. Teda Áňo, ty už seš drak koupací. Než jsme odešli k vodě, tak jsme zadělali těsto se špaldovým mouky a dali jsme tam nějaký pohankový kousky do toho, teď nevím, pohanková drč to byla. A když jsme přišli domů, tak toho těsta už bylo hrozně moc a teď jsme tady udělali houstičky a ten tvar dostali díky kraječiné jabka. Ještě potom je potřu slanou vodou a posypuje tady těma semínkovou směsí. A další věc, kterou po dlouhé době jsem vytahla, jsou tyhle ty formy silikonové a do nich se dá těsto, už tam taky kyne trošku. A potom vlastně to má tvar srdíčka, takže ta veka se pak krájí jako srdíčka. No a necháme to trošku dokynout, tak 10-15 minut, pak zapneme troubu a upečem si je. Ani je to dobrý. Dělala babí a Martin dobrý chlebiček, jo. Ta pomazánka. Zbyla ti nějaká pomazánka vůbec na tom chlebu, prosím tě. Co? Máš fousy bílý. Máš jak jsem tak fousy. I ty tvářičky. Ale jedlík je to pěkný, že? Je to dobrý? Vládi nemluví. Prosím vás, z druhé strany to má namazaný. Nejí to suchý. Ukaž, že to máš namazaný, Áňo. Máš tam pomazánku na tom? Byla tam ještě nějaká, než jsi celou slízala? Ukaž. Jsem přesunula na chlebu. No, na chlebu ještě trošku je.
a zbytek je na pusince. Tak pokud vám zbyl olej z tý naloženýho tofu a nechcete ho jen tak využít někde jinde, tak z něj můžete udělat sojonézu. A dala jsem tam i zbytky cibule, které byly všechny v tom naloženém tofu, plus samozřejmě uzený tofu a co jsem tam ještě dala? Jo, skaramelizovanou cibuli. Tak na všechno odkazy najdete dole a určitě to vyzkoušejte. Chutná jako rybičková, teda já už si nepamatuju, jak chutná rybičková, říkali to všichni ostatní, ale je moc dobrá. Tak jsem konečně vytlačila to těsto z té formy, tak má to být srdíčko, tak trošku to srdíčko připomíná. Problém byl, že jsem asi zapomněla, že se ta forma má trošku vymazat, nebo to těsto se měla ošoulat moukou, protože se tam lehce přichytilo, takže vyndat ho bylo trošku komplikovaný, ale je venku, takže ho jdem taky sníst. Peču další ovocný koláč, protože jsme dostali tyhle krásné třešně, koupila jsem merunky, které jsou kyselý, na to, aby se jen tak jedly. A protože vnučka má tyhle ty koláče ráda, a jenom podotýkám, že jsou fakt ultra zdraví, protože tam není skoro žádný cukr v těstě, na to spolíhám na to ovoce. Je tam kokos v těstě, který tam dodá takovou nasládlou chuť a chutná to i nám velkým, takže jde to teď do trouby a budeme to mít zítra asi na snídani. Tak pozor, pozor, kdo to ještě neví, tak už rostou borůvky a roste jich celkem hodně, ale neřeknu vám kde, protože to je moje tajné místo.